Dne 1. července 1862 podepsal císař Alexandr II. Nařízení, kterým se schválilo personální obsazení, vedení a struktura knihovny zřízené při Moskevském obecném a Rumjancevském muzeu. Toto datum je považováno za den založení ruské státní knihovny, jednoho z největších depozitářů knih na světě, jehož fondy zahrnují více než 45 milionů položek. Knihovna je zákonem zařazena do státního rejstříku zvláště cenných objektů kulturního dědictví národů Ruska. Ve stejný den, 1. července 1862, se v letním sídle britských panovníků v Osborne House provdala dcera královny Viktorie, princezna Alice, za následníka hesenského trůnu prince Ludvíka. Oslava byla skromná, protože královská rodina držela smutek za otce nevěsty prince Alberta, který zemřel před 6 měsíci před touto událostí. Královna později poznamenala, že obřad připomínal spíše pohřeb než svatbu. Pár se usadil v Hesensku, kde se Alice stala velmi populární kvůli jejímu zájmu o blaho lidí. Bohužel její život ve 35 letech předčasně vyhasl, zemřela na záškrt, kterým se nakazila od svých dětí. Osud jejich dvou dcer, které spojily své životy s Ruskem, byl tragický. Císařovna Alexandra Fjodorovna s manželem a dětmi v Jekatěrinburku, v Alpajevsku pak její sestra, velkokněžna Alžběta, byli barbarským činem místních komunistů v červenci 1918 připraveni o život. Před 120 lety v tento den se narodil William Wyler, jeden z nejúspěšnějších režisérů Hollywoodu. Nejslavnější herci své doby považovali za čest hrát v jeho filmech. Herci jako Laurence Olivier, Ralph Richardson, Montgomery Cliff, Gary Cooper, Anthony Perkins či Barbara Streisand. Mezi jeho nejlepší filmové počiny patří paní Miniverová, Prázdniny v Římě, Jak ukrást Venuši. Jeho filmy získaly až 127 nominací na Oscara a 39 samotných sošek v různých kategoriích. Přímo za režii ale Wyler dostal jen jednoho Oscara, a to za film Nejlepší léta našeho života. Jednou po projekci jednoho z Wylerových filmů další skvělý režisér Billy Wilder zvolal: co je to sakra za film? 5 minut a už brečím. Dne 1. července 1998 byl dekretem prezidenta Borise Jelcina obnoven řád svatého apoštola Ondřeje I. povolaného. Jednalo se o nejvyšší vyznamenání Ruské federace. Řád Ondřeje I. povolaného byl zaveden carem Petrem Alexejevičem v roce 1698. Tento řád se stal nejstarším v systému vyznamenání. Nejvyšším vyznamenáním v ruském impériu zůstal až do roku 1917. Za téměř čtvrt století od obnovení řádu jim bylo poctěno jen 24 osob. Akademik Dmitrij Sergejevič Lichačov se v září 1998 stal prvním nositelem řádu svatého Ondřeje. Dámy a pánové, dnes je 1. července roku 2022.